Již přednedávnem jsme informovali naše korálkáře o tom, že plánujeme velkou investici do přístroje na zjištění podvodu v bižutérních kovech a korálkách a možnost vystavování skutečných certifikátů, tedy ne těch vymyšlených, které si některé e-shopy sami vystavují v rámci nějakého nekalého marketingu, ale skutečné certifikáty. Co se v této oblasti již podařilo? A třetí věc, takovou zásadní, co se služeb a rozšíření té nabídky týče, a co už tady pomalu začínáme, nevím, jestli to bude na kameře vidět, ale tady už v koutě máme spektrometr, který už nám dorazil, někteří zase s námi komunikovali, ví o tom. Plánovali jsme tady v letošním roce docela dlouho, je to velká investice, je to stroj, který vyjde skoro na 2 miliony korun, takže není to žádná jednoduchá věc sehnat takovouhle věc. A můžu říct, i přes ty zvýšené tržby teďka v rámci těch zimních měsíců bychom si ho nemohli dovolit, protože přece 2 miliony korun ušetřit, to bychom v podstatě tady 3 měsíce nesměli vůbec utratit ani korunu, ani na výplaty zaměstnanců, za což by mě jako majitele teda ukamenovali všichni, natož třeba za nákup zboží. Myslím si, že za 3 měsíce by tady opravdu z toho skladu nezbylo vůbec nic. A aby jsme si dovolili takhle spektrometr koupit a nedoskladňovali žádné zboží, to by byl docela velký problém. Ani už byste pak u nás nekupovali nic. Věřím, že pak už byste nic z toho došli ke konkurenci. Takže vyřešili jsme to teda půjčkou, leasingem, kdy teda spektrometr za nás zaplatila banka a teď teda doufáme, že se nám v investici vrátí samozřejmě i v pozitivních ohlasech, hlavně od vás, zákazníků, kdy dokážeme tím pádem nabídnout jednak ke zboží bychom rádi nabídli vlastně k veškerému zboží z naší nabídky certifikáty o zdravotní nezávadnosti, to znamená, pokud vaši zákazníci se zajímají o to, jestli dané korálky, komponenty, které používáte, jsou zdravotně nezávadné, od nás konečně jako asi jediného e-shopu v rámci České republiky budete jim moct dát papír s ověřením na přesné prvkové složení na 0,1%, takže v podstatě na 0,4 místa, z čeho přesně všeho se daný komponent korálk skládá. A zákazník tím pádem u vás určitě uvidí tu přidanou hodnotu, že to zboží, které vy nakupujete, je velmi ověřené, velmi dobře testované a nemusí se ničeho tím pádem bát, že by to obsahovalo větší procenta, ať už olova nebo kadmia. Jelikož mohu říci, teďka právě už co to tady teďka druhý měsíc používáme a co už jsme tady otestovali okolo nějakých 600-700 vzorků, tak můžu říct opravdu tím, jak vlastně veškeré ty kovové korálky, komponenty už se prostě dneska díky, řekněme, skoupení veškerých těch nalezišť kovů víceméně vyrábí prostě jenom v Číně. Bohužel, řekněme, ty nejvýnosnější naleziště prostě skoupili bohužel čínští průmyslníci, jsou to vlastně doly v Africe, v Jižní Americe, v Austrálii, případně přímo v té jihovýchodní Asii. Všechno tohle to mají skoupení Číňané, takže bohužel, kdo chce železnou rudu, pak ji samozřejmě musí dovážet z méně výnosných ložisek a nebo prostě z větší vzdálenosti, pak samozřejmě dojde k tomu, že ta ruda je dražší, takže pokud by se to samé vyrábělo tady v Evropě, vyjde to dráž. V Číně ale, řekněme, prostě je příjem té rudy obrovský, takže samozřejmě se z toho i dá vyrábět o to víc věcí. Navíc v Číně jsou vlastně i recyklační stanice, takže to, co my třeba tady v Evropě vyhodíme jako konzervu od třeba rybiček nebo něčeho, tak většinou se to právě zase prodává do Číny, tam se to recykluje, ne tady v Evropě, jo, ale opravdu dost toho odchází zpátky do Číny, kde se to vykupuje a vyrábí se z toho vlastně druhotně potom třeba bižuterie. Čili můžu říct opravdu, bohužel dnešní problém je, že korálky, komponenty kovové, mimo pár značek, které jsou, řekněme, celosvětově známé, Tieracast, Omegacast, JBB, tak až na nějakých pár těch výrobců, kteří to dělají ve velkém, ale většinou teda z Mosazy, tak jinak v podstatě veškeré korálky komponenty, ať už z nerezové ocele, anebo z té zinkové slitiny, z těch řekněme levnějších materiálů, najdeme právě v té Číně. No a teď samozřejmě, který výrobce, který prodejce vám nabídne k tomu zboží certifikát? Můžu říct prakticky nikdo, protože i pro ty výrobce samotné investice do stroje za 2 miliony je poměrně nemalá a taky nemají takové ty profity, aby si to opravdu mohli dovolit. Můžu říct, že věřím tomu, že ani ne každá firma u nás si může dovolit třeba vzít i tu půjčku na to, tak jako jsme se to udělali my. Přece no, pro nás je to závazek splácet nějakých 20 tisíc měsíčně. Můžu říct, taky to není zrovna málo, věřím, že pro každého 20 tisíc korun asi je docela velká částka. Takže i pro nás je to docela závazek na 5 let, 20 tisíc každý měsíc.
Ne úplně jako to nejmenší, ale rozhodli jsme se prostě, že našim zákazníkům chceme nabídnout ověřenou kvalitu a neskrývat před nimi nic. Hlavně v následující době, kdy víme, že z Číny začnou chodit právě stále se zhoršující kvalitě produkty, protože tím, jak tam teďka obrovské množství podnikatelů zkrachovalo, tak ti, co přežili nebo budou chtít přežít a udržet se nějak mezi konkurencí, je jasné, že budou chtít oblevňovat ty slitiny a prodávat je. Jenže výstupní kontroly samozřejmě tam nebudou mít a tím pádem nikdy člověk neví, co doveze tady do České republiky. Takhle máme aspoň jistotu, že i kdyby se nás chtěli zkusit podfouknout, budou mít smůlu, budeme jim to vracet. Můžu říct, teďka v posledních dvou zásilkách už jsme vyřazovali několik desítek produktů, které budeme vracet těm dodavatelům a prostě bohužel buď nám to dodají správně, anebo už u nich nakupovat nebudeme. Já jenom doufám, že k tomu nám z tomu kroku postupně přistoupí všichni podnikatele, kteří prodávají bižuterii v České republice, nebo se aspoň pokusí si to sami testovat, ať už třeba u nás, protože rádi bychom i ty služby toho spektrometru potom nabídli komerčně, i třeba vám, našim zákazníkům nebo i jiným firmám. Pokud vás třeba bude zajímat, jaký obsah zlata máte v nějakém šperku, stříbra, jestli třeba jste koupili ryzí šperk z opravdu pravých drahých kovů, tak tohle z toho jsme tady schopni zjistit a nejenom tak, jak vám to zlatník řekne na nějaké karáty, my vám to tady dokážeme zjistit na přesné procenta až na ty desetitisíciny procenta, takže 99,9994 prostě desetiny místa. Na to jsme schopni určit tady úplně s naprostou přesností a aspoň tak pak třeba budete mít jistotu, že vás zlatník neoklame a nebude vám chtít vyplatit méně, než co v tom šperku třeba budete toho zlata mít. Zase na druhou stranu mohu říct, že ten spektrometr určuje teda to zlato, případně jiné kovy, jenom v té povrchové vrstvě. To znamená, pokud třeba zlatník by vám to dostavil, udělal z toho nějakou homogenní směs a třeba bychom zjistili, nebo by zjistil, že to zlato třeba tam bylo jenom na povrchu, tak z toho spektrometru třeba nejsme schopni zjistit nic víc než tu povrchovou vrstvu. Jinak bychom vlastně museli udělat to, co on, zlato rozstavit, zničili bychom tím ten prstýnek, to už asi by nebylo úplně tak příjemné. Ale v podstatě tohle by byla asi jediná varianta potom. No. Ale co se týče povrchových vrstev, pokud vás třeba zajímá, jestli nějaké šperky nebo kovy jsou bezpečné, nejsou bezpečné, takhle vám to jsme schopni otestovat. To samé děláme i tady u nás, jak říkám, vyřazujeme zboží, komunikujeme s těmi dodavateli a opravdu je tlačíme do toho, aby vyráběli jenom poctivě. Je mi ale jasné, že když zjistí, že u nás to nejde, tak to budou posílat jiným, takže o to víc pak opravdu nabádáme všechny, pokud budete kupovat něco od neznačkových výrobců, případně něco, co nebude mít uvedené, z čeho to je přesně vyrobeno, jestli je to nerezová ocel určitého typu, anebo jestli je to nějaká zinková slitina s konkrétním složením, kde prostě výrobce bude deklarovat třeba bezkamenatost, bezolovnatost, beznikelnatost. Vždycky se o to radši zkuste zajímat, aby vám ten dodavatel to nějakým způsobem byl schopný říct. A buď ať si to nechá sám proměřit, a nebo potom raději to neriskujte. Jo? Opravdu můžu říct, ty obsahy hlavně toho kadmia, vzhledem k tomu, že tam ten limit je velmi přísný na 0,01% obsahu v té povrchové vrstvě, tak ten se dá překročit velmi snadno a hlavně opravdu, jak se třeba v rámci té Číny recykluje zinek, tak v dřívějších dobách, kdy ještě nebyla tak dobrá schopnost ho odstraňovat z té směsi toho zinku, protože kadmium běžně ten zinek doprovází a v těch slitinách jeho je, tak právě typicky, když se prodávají ty zinkové slitiny nebo takové ty slitiny, u kterých ani výrobce nebo prodejce neuvede, z čeho to je a je to v 90% nějaká zinková slitina. Tím pádem, že to je to nejčastější, z čeho se řekněme ty bižuterní komponenty a korálky vyrábí, tak v ten moment je dost velká pravděpodobnost, že tam i nějaké to minimální kadmium nebo to minimální procento kadmia se najde. A teď je otázka, jestli to bude ještě podlimitní, to, co se může prodávat a co ještě zdraví bezpečné, podle teda směrnic EU, a nebo už je to nad tím limitem 0,01% a už se to dá považovat za zdraví škodlivé. Jo, jako já můžu říct opravdu, tady podle těch výsledků, co my tu máme, tak opravdu ty stopy toho kadmia, třeba 0,005 nebo 0,001, to se dá najít docela v dost případech. A samozřejmě, jak říkám, vraceli jsme výrobcům už třeba za to, že to měli překročené jenom o desetitisícinu nebo jo, jednu tisícinu procenta. Takže opravdu jakoby ty limity není úplně jednoduché držet a pokud člověk to chce mít opravdu stoprocentně zdravotně nezávadné, je určitě dobré si to hlídat a nějakým způsobem prověřovat.
Tak, no, to teda asi takhle ke spektrometru mám si takhle trošku další proslov, ale budeme o něm ještě pak natáčet i další videjka, protože bychom třeba chtěli, aby naši zákazníci i věděli v podstatě, co to měření obnáší, v čem jsou úskalí, na co se to všechno dá použít, protože nechceme s tím měřit jenom kovové komponenty a korálky, ale rádi bychom to použili na certifikace vlastních minerálů, aby jsme vám byli schopni říct, jestli minerál máme pravý, falešný nebo umělý, v podstatě jak to rozeznat i podle těch spektr tady od nás. Takže vlastně potom bychom chtěli i nabízet spektra vlastně co se týče pravosti minerálu, to samé v podstatě v rámci silikonu nebo plastu, pokud se tam používají nějaké kovové barvy nebo pokovy, případně budeme chtít sledovat obsah, jestli třeba silikonové korálky jsou vhodné pro děti, tak samozřejmě vás taky zajímá, jestli tam jsou těžké kovy, případně vlastně polychlorované bifenyly nebo nějaké ty bromované součininy nebezpečné. Takže i tady vlastně tohle si můžeme s touhle udělat opět certifikáty na zdravotní nezávadnost, co se týče třeba i pro tyhle typy korálků, tak samo potom vlastně, když se sklo pokovuje nebo jakýkoliv jiný materiál, tak opět, jestli ty barvy, kterými se to pokovuje, tak jestli nejsou třeba nějaké nebezpečné obsahující kadmium, olovo. Všechny tyhle ty vlastně věci si tady otestujeme a postupně vám k tomu nabídneme certifikáty, abyste mohli i vy svým zákazníkům je také nabídnout a ke svému zboží dát. Tak to byly tři důležité novinky, které se intenzivně plánují na příští rok a již se vlastně částečně realizují. Máš ještě v rukavu nějakou další inovaci, která našim zákazníkům třeba zpříjemní objednávání na e-shopu? Můžu říci, opravdu už nějakou další dobu se snažíme připravit a zprovoznit novou podobu stránek našeho e-shopu, kterou tady teďka můžete vidět za mnou i na monitoru. Takhle vypadá zatím její testovací verze. A právě do příštího roku už bychom konečně ji chtěli zrealizovat. Původně jsme plánovali, že se bude spouštět někdy v polovině roku, jenže díky toho, jak nám v rámci března, dubna, května v podstatě se veškeré příjmy snížily na absolutní minimum a nebylo z čeho platit programátory, kteří tu novou verzi stránek měli zprovoznit, tak jsme to museli odsunout. Následně potom, zase když už příjmy byly, tak jsme řešili docela administrační změn, stěhování firmy, zařizování nového skladu, potom vybavování, takže můžu říct zase veškeré příjmy, co byly, tak šly úplně do něčeho jiného. A ve výsledku se tak v podstatě teprve teď v novém roce opět vrátíme k tomu, co jsme chtěli původně už tedy letos mít hotové. A to jsou nové stránky, které by měly hlavně pro uživatele, kteří používají mobilní telefony a rádi nakupují z mobilu, být mnohem příjemnější, mnohem příznivější, mají tam nejednu vychytávku, a samozřejmě tím pádem věříme, že i pro uživatele toho počítačového zobrazení těch stránek bude ten web celkově takový přijatelnější, příjemnější. No. Toliko asi jakoby k těm hlavním novinkách, které už nyní připravujeme, na kterých už nyní pracujeme nebo je máme rozpracované. A určitě se můžete těšit na to, že to všechno, že to není ani všechno, co v příštím roce nakonec ještě začneme řešit a nějakým způsobem rozpracujeme. A na závěr v podstatě můžu říct akorát, že pokud se vám naše aktivity líbí a jste s naší nabídkou prací, případně i těmi plánovanými službami nebo současnými spokojení, budeme jenom rádi, když nás podpoříte v soutěži Heureka, kterou vyhlašuje Heureka, soutěž Shop Roku. Přihlásili jsme se tam letos do všech tří soutěží těch kategorií, které v rámci této soutěže jsou. Ať už jde o cenu kvality, cenu popularity i cenu heureky. A budeme jenom rádi, když nás v tom úsilí podpoříte, stejně jako se snažíme prostě podporovat opravdu všechno, co jde. A snad se nám letos podaří urvat i nějaké to vítězství, nějakou tu cenu, nebo aspoň se zařadíme mezi ty finalisty, aby se to povědomí o té naší firmě ještě o něco víc přece jenom dostalo mezi další a další zákazníky. A mohli jsme zase jakoby o to víc rozšiřovat tu naši nabídku a připravovat pro vás další novinky. Takže přeju vám všem všechno nejlepší do nového roku za naší firmu. A jako takový bonus ještě jsme si se Standou už teda v době, než teďka jakoby čeká na ty výsledky testů, připravili video z skladu, kde si projdeme vlastně celý ten sklad, ukážeme si jednotlivé regály, co v každé té uličce najdete,
a jak to vlastně tady u nás vypadá, ať už co se týče toho uspořádání toho skladu, tak i přípravy objednávek, co to všechno obnáší. Takže na tom, v tom videu se můžete těšit i se Standou, že se uvidíte, nebo že nás uvidíte teda. A budeme se na vás tedy těšit v příštím roce. Mějte se hezky a korálkování zdar!